What the fuck je tamhle to? Dropná potom. No tam byly ty naše baráčky vlastně, že jo? O, oh, tak pokračuj k nám. Já jsem nahoře tady už. Stříhaj po mně, stříhaj. O fialový armory a modrý. Bacha. Ty modrý jsou trošku nastřelený. Tady. Kurva. Já mu nadbíhám. Dobrý. Jo, zemní ty píča. Co? Další dole, další je dole, vodní. Finishuj, jestli finishuješ. Je někde tady. Kdo já jdu po nich, jo? Ale. Já nemám náboje. Tyhle je bambuzo. Mám. Mám je tady oba, tady je zlehká, vej. Je dole, je kreknutý. Jedna. Tady je další. Hele, kdo líbí, mám lidi vpravo. Ok, shit. Jdem k tebe. Tamhle je nahoru, jo. Tady se dáje tu. Nahoru, pojďte nahoru. Nahoru. Je tam. Krejutě, jo, pojď, krejutě. Ne, spoza vás, pojď. Oni, asi vědí. Dostal, asi ne. Pojďte to držet. Jeden dole. Máte zavřeno za sebou, jo? Kretlý? Viděl jsem. Jeden tým dole. Yellow, bambuzu. A který z nich to je? Je docházej náboj. Ještě něco tady běhá. Nahoře na střeše. Dostal 130. To je na mě lifeline. Turiki, akurát jsem ti dával. Dobrý, pojď mě zvednout. Nice. Potřebuji heavy, nemám ani náboj. Bude pod náma. A letěj další, tady je na nás. Dostal? Jo, je ten zdravý. Je, komplet. Jdu. Mám ho. Mrtvole je u mě. Nevím, že partě jaká. Poběž, Edy. Na náma. Poběž. Mám ho. To byl poslední. Za náma, další. V zóně je, tamhle. Je v zóně, no. Tam. Nice. Potřebuji si dát velkou baterku. Jsi na těsilný, střílej. Jo, okej. Okay. Tohle. Je kreknutý. Hit. Uh-oh, už jdou po mně. Oh, shit. Tady se vypadl nějaký drogy. Tím když pojdu do vnitra. Jo. Dostal, jede. A někdy ještě ten poslední tým. Pojď. Pojď. Je tady u mě. Já jsem dole. Nice, ty vole, ty jsi to dál, jo, dobře. Tak to já jsem neudělal vůbec nic, sere. Jo, no, tak nějak.